11. dubna 1961, Jeruzalém, Izrael. Gideon Hausner, hlavní žalobce v procesu s mužem, obviněným z řízení a umožnění masových deportací milionů židů do get a vyhlazovacích táborů na Němci okupovaném východě, začíná svou řeč. Stojím tu dnes před vámi, soudcové Izraele, a mám vést obžalobu Adolfa Eichmanna, ale nestojím zde sám. Spolu se mnou právě zde a v tuto chvíli stojí 6 milionů žalujících. Nemohou ale vstát, ukázat prstem na muže v kabině a zvolat žaluji. Jejich popel se totiž nakupil na kopcích kolem Osvětimi a na polích kolem Treblinky a spláchly ho polské řeky. Jejich hroby jsou rozptýlené po celé Evropě. Jejich krev volá, ale jejich hlasy nejsou slyšet. Proto budu jejich mluvčím a v jejich jménu vznesu strašlivou obžalobu. Na lavici obžalovaných sedí kdysi ústřední postava realizace konečného řešení Adolf Eichmann. Otto Adolf Eichmann se narodil 19. března 1906 v Solingenu, který byl tehdy součástí německého císařství, jako nejstarší z pěti dětí. V roce 1914 se rodina přestěhovala do rakouského Lince poté, co Adolfův otec přijal místo obchodního ředitele tramvajové společnosti v Linci. Po smrti Adolfovy matky Marie v roce 1916 se jeho otec oženil znovu a jeho nová žena do manželství přivedla další dva syny. V Linci navštěvoval Eichmann, chudý student, stejnou střední školu, kterou před 17 lety navštěvoval Adolf Hitler. Kvůli špatnému prospěchu ho otec ze školy stáhl a Adolf se začal učit strojníkem. Ze svých sourozenců byl Adolf jediný, který studia nedokončil a zůstal bez titulu. V nejistých ekonomických časech 20. let 20. století vystřídal několik zaměstnání, pracoval jako nádeník, administrativní pracovník a obchodní cestující pro společnost Vacuum Oil Company AG. V roce 1932 vstoupil Eichmann na popud Ernsta Kaltenbrunnera, s nímž se seznámil během školních let, do rakouské národně socialistické nacistické strany a do SS. Eichmann se o víkendech věnoval stranické činnosti v Linci a zároveň pokračoval na své pozici ve Vacuum Oil v Salzburku. Několik měsíců po převzetí moci nacisty v Německu v lednu 1933 přišel Eichmann o práci ve společnosti Vacuum Oil kvůli snižování počtu zaměstnanců. Ve stejné době byla v Rakousku zakázána nacistická strana. Stejně jako mnoho dalších rakouských nacistů, uprchl Adolf Eichmann z Rakouska do Bavorska, kde v srpnu 1933 vstoupil do Rakouské legie, útvaru zorganizovaného pro členy nacistické strany z Rakouska. Zde absolvoval několikaměsíční vojenský výcvik, jehož část se konala v Dachau. V roce 1934 vstoupil Eichmann do SD, která byla zpravodajskou agenturou SS a nacistické strany v Německu a byla považována za sesterskou organizaci Gestapa. Od listopadu 1935 pracoval Eichmann v SD v oddělení 212, jehož úkolem bylo studovat a připravovat zprávy o sionistickém hnutí a různých židovských organizacích. Naučil se dokonce něco málo hebrejsky a jidiš a získal si pověst odborníka na sionistické a židovské záležitosti. Dne 21. března 1935 se oženil s Verou Liebl a z manželství vzešli 4 synové. V lednu 1937 předložil Eichmann memorandum o židovské otázce, v němž prohlásil judaismus za odvěkého nepřítele nacionálního socialismu. Tvrdil také, že nezbytnou dejudaizaci Německa lze provést pouze prostřednictvím pogromů protižidovských nepokojů a arizace. Převod podniků vlastněných židy do německého vlastnictví v celém Německu a německém okupovaných zemích zahrnoval dvě etapy. První etapa, dobrovolná arizace, trvala od roku 1933 do léta 1938. Během této fáze byla kombinace nacistického teroru, propagandy, bojkotů a legislativy natolik účinná, že přibližně 2/3 těchto podniků vlastněných židy skončily nebo byly prodány lidem bez židovského původu.
Židovští majitelé, často zoufale usilující o emigraci nebo o prodej upadajícího podniku, akceptovali prodejní cenu, která činila pouze 20 nebo 30% skutečné hodnoty každého podniku. Druhá fáze, nucená arizace, trvala od podzimu 1938 do pádu nacistického režimu v roce 1945 a během ní nacisté všechny podniky a majetek ve vlastnictví Židů zkonfiskovali. Eichmann tvrdil, že je důležité podporovat emigraci do oblastí, kde Židé nemohou říši škodit. Tím myslel země, které neměly vysokou kulturní úroveň a kde mohly přežít jen díky tvrdé práci. Za takové země považoval některé státy v Jižní Americe a Palestínu a doporučoval zřízení ústředny, která by podporovala židovskou emigraci do těchto oblastí. V roce 1937 dokonce odcestoval do Palestíny, kde navštívil Haifu a prošel se po hoře Karmel. Násilí a ekonomický nátlak, kterým nacisté motivovali Židy k odchodu z Německa, se osvědčili a v letech 1933 až 1939 emigrovalo z vlastního rozhodnutí přibližně 250 tisíc ze 437 tisíc Židů v zemi. Během Anschlussu, anexe Rakouska v březnu 1938, Eichmann osobně vedl razii na kanceláři židovské kulturní obce. Poté organizoval činnost ústředny pro židovské vystěhovalectví ve Vídni, která byla oficiálně otevřena 20. srpna 1938. Podle interních odhadů ústředna zprostředkovala od srpna 1938 do června 1939 emigraci 110 tisíc rakouských Židů a byla ve svém úsilí o nucené vystěhovalectví tak úspěšná, že vytvořila vzor, často nazývaný vídeňský model, pro ústředny pro židovské vystěhovalectví po celé říši. V létě 1939 se Eichmann stal odpovědným za prosazení odsunu českých Židů z nově připojeného protektorátu Čechy a Morava a vytvořil další ústřednu pro židovské vystěhovalectví v Praze po vzoru jejího vídeňského protějšku. Vídeňské úspěchy však již nebylo možné v této podobě zopakovat, mimo jiné proto, že stále méně států bylo ochotno uprchlíky přijmout a také kvůli válce, která začala 1. září 1939 napadením Polska. Poté byl Adolf Eichmann v říjnu téhož roku převelen do Berlína, aby řídil říšskou ústřednu pro židovské vystěhovalectví pro celou říši. Tam zorganizoval první skutečný pokus o masovou deportaci z Velkoněmecké říše. Koordinoval deportaci asi 3,5 tisíce Židů z Moravy a Vídně do transitního tábora v polském Mnisku, kde měli být Židé dočasně ubytováni před deportací jinam. Problémy s deportačním úsilím a změna německé politiky, která potřebovala vlaky pro vojenské účely, sice tyto deportace ukončily, ale Eichmannovi nadřízení byli s jeho iniciativou natolik spokojeni, že mu zajistili roli v budoucích deportačních řízeních. 19. prosince 1939 byl Adolf Eichmann pověřen vedením hlavního oddělení Říšského bezpečnostního úřadu 4, D4, které mělo za úkol dohlížet na židovské záležitosti a evakuaci. Reinhard Heydrich označil Eichmanna za svého speciálního experta, který bude mít na starosti organizaci všech deportací do okupovaného Polska. Tato práce obnášela koordinaci s policejními orgány kvůli fyzickému odsunu Židů, nakládání s jejich zabaveným majetkem a zajištění financování a dopravy. Během několika dní po svém jmenování Eichmann sformuloval plán na deportaci 600 tisíc Židů do generálního governmentu, který byl Němci okupovanou částí Polska. Plán zhatil Hans Frank, generální guvernér okupovaných území, který nebyl ochoten deportované přijmout, protože by to mělo negativní dopad na hospodářský rozvoj a jeho hlavní cíl – germanizaci regionu. Od začátku války do dubna 1941 bylo do generálního governmentu transportováno přibližně 63 tisíc Židů. V mnoha vlacích v tomto období až třetina deportovaných zemřela během přepravy. Na podzim 1941 se Eichmann zúčastnil jednání, na něž se plánovalo vyhlazení evropských Židů.
Protože měl Eichmann odpovídat za přepravu Židů z celé Evropy do vyhlazovacích táborů, požádal Reinhard Heydrich Eichmanna, aby po konferenci ve Wannsee připravil prezentaci. Dne 20. ledna 1942 se ve vile na berlínském předměstí Wannsee sešlo 15 vysokých představitelů nacistické strany a německé vlády, aby projednali a koordinovali realizaci takzvaného konečného řešení židovské otázky. Konečné řešení byl krycí název pro systematické, záměrné a fyzické vyhlazení evropských Židů. Adolf Hitler tento celoevropský plán masového vyvražďování schválil v dosud nezjištěné době v roce 1941. Heydrich svolal konferenci, aby informoval a zajistil podporu vládních ministerstev a dalších zainteresovaných úřadů důležitých pro realizaci konečného řešení. Účastníkům také prozradil, že koordinací operace přímo jeho a hlavní úřad říšské bezpečnosti pověřil sám Hitler. V době konání konference ve Wannsee již většina účastníků věděla, že se nacistický režim zapojil do masového vyvražďování Židů a dalších civilistů v německém okupovaných oblastech Sovětského svazu a v Srbsku a nikdo z přítomných účastníků jednání neměl námitky proti politice konečného řešení, kterou Heydrich ohlásil. Namísto toho diskutovali o realizaci opatření, neboť masové vyvražďování Židů nacistickým Německem a jeho kolaboranty vyžadovalo koordinaci a spolupráci vládních orgánů v celé Evropě ovládané osou. Heydrich uvedl, že přibližně 11 milionů Židů v Evropě bude spadat pod ustanovení konečného řešení. Do tohoto počtu zahrnul nejen Židy žijící v Evropě, ovládané osou, ale také židovské obyvatele Spojeného království a neutrálních zemí, jako bylo Švýcarsko, Irsko, Švédsko, Španělsko, Portugalsko a evropské Turecko. Pro Židy žijící ve Velkoněmecké říši a mající status poddaných Německé říše měly norimberské zákony sloužit jako východisko pro stanovení toho, kdo je Žid. Adolf Eichmann se konference zúčastnil, dohlížel na stenografa, který pořizoval zápis a připravil oficiální distribuovaný záznam z jednání. V průvodním dopise Heydrich uvedl, že Eichmann bude působit jako jeho spojka se zúčastněnými odděleními. Pod Eichmannovým dohledem začaly téměř okamžitě rozsáhlé deportace do vyhlazovacích táborů Belžec, Sobibor, Treblinka a dalších. Eichmann nerozhodoval o politice, ale působil jako operativní činitel. Eichmannův úřad byl odpovědný za shromažďování informací o Židech v jednotlivých oblastech, organizování zabavování jejich majetku a zajišťování a plánování vlaků. Dohlížel na dodržování harmonogramu a na to, aby vlaky, které převážely lidi do get a koncentračních táborů, byly sestaveny a využity naplno. Byl tak přímo zodpovědný za vyvlastnění, deportace a vyvraždění přibližně 6 milionů Židů a patřil mezi hlavní organizátory holokaustu. Eichmann se ve své berlínské kanceláři pravidelně setkával se členy svého oddělení pracujícími v terénu a hodně cestoval, aby navštívil koncentrační tábory a geta. Eichmann údajně navštívil všechny hlavní vyhlazovací tábory a přihlížel vraždám, aby získal přehled o plošném likvidování lidí a mohl tak od svého stolu racionalizovat způsob a logistiku vyhlazování. Přeživší holokaustu Zvi Cohen vzpomínal, jak při jedné takové návštěvě terezínského geta, nacházejícího se v protektorátu Čechy a Morava, stála jeho matka Adolfu Eichmannovi v cestě, když prováděl inspekci geta. Eichmann na ni zakřičel: Židovko, uhni mi z cesty, a vší silou jí kopl do hýždí. V roce 1942 Eichmann a jeho přisluhovači zorganizovali deportaci Židů ze Slovenska, Nizozemska, Francie a Belgie. V letech 1943 a 1944 přišli na řadu Židé z Řecka, severní Itálie a Maďarska. Pouze v Maďarsku se Eichmann do procesu deportací zapojil přímo na místě. Maďarské jednotky během německé porážky u Stalingradu na východní frontě v letech 1942 až 1943 utrpěly obrovské ztráty.
Maďarský admirál Miklós Horthy a premiér Miklós Kalay po této porážce pochopili, že Německo válku pravděpodobně prohraje a pokusili se se západními spojenci vyjednat pro Maďarsko separátní příměří. Aby se těmto snahám zabránilo, vtrhla německá vojska 19. března 1944 do Maďarska. Eichmann přijel do Maďarska téhož dne a brzy se k němu připojili vedoucí členové jeho štábu a 500 až 600 příslušníků SD, SS a SIPO, nacistické bezpečnostní policie. Hitlerovo jmenování nacistům vstřícnější maďarské vlády znamenalo, že maďarští židé, kterým se do té doby v podstatě nic zásadního nedělo, měli být nyní deportováni do koncentračního tábora Osvětim, kde měli sloužit na nucených pracích nebo být splynováni. Eichmann v posledním dubnovém týdnu objížděl severovýchodní Maďarsko a v květnu 1944 navštívil Osvětim, aby zhodnotil přípravy. Rudolf Hess, velitel Osvětimi, později vypověděl, že mu Heinrich Himmler, šéf SS, řekl, že veškeré operační pokyny k realizaci konečného řešení obdrží od Eichmanna. V polovině května téhož roku začaly maďarské úřady ve spolupráci s německou bezpečnostní policií systematicky deportovat maďarské židy. Šéfem týmu deportačních expertů, který spolupracoval s maďarskými orgány, byl plukovník SS Adolf Eichmann. Maďarská policie prováděla zátahy a nutila židy k nástupu do deportačních vlaků. Za necelé dva měsíce od 15. května do 9. července 1944 bylo z Maďarska ve více než 145 vlacích deportováno téměř 440 tisíc židů. Většina z nich byla deportována do Osvětimi Březinky, kde bylo po příjezdu a po selekci na železniční rampě asi 80% deportovaných po příjezdu splynováno. Protože krematoria nebyla schopna zvládnout takové množství mrtvých, byly vyhloubeny spalovací jámy, ve kterých byla těla spálena. S ohledem na zhoršující se vojenskou situaci a tváří v tvář hrozbám představitelů spojenců, že budou souzeni za válečné zločiny, nařídil Horthy 7. července 1944 deportace zastavit. Než k tomu však o dva dny později došlo, téměř celá komunita židů na maďarském venkově již byla mrtvá. Koncem července 1944 zůstala v Maďarsku jediná židovská komunita, a to v hlavním městě Budapešti. 15. října téhož roku Němci Horthyho zatkli a dosadili novou maďarskou vládu pod vedením Ference Salašiho, vůdce fašistické a radikálně antisemitské strany Šípových křížů. Za Salašiho režimu páchali gengy Šípových křížů svévolný teror na budapeštských židech. Stovky židů, mužů i žen byly surově zavražděny. Mnoho dalších zemřelo na následky brutálních podmínek nucených prací, které pro ně Šípové kříže připravili. Během listopadu a prosince 1944 Eichmann zařídil, aby 10 000 židovských obětí byly nuceny v otřesných podmínkách pochodovat z Budapešti do Vídně, vzdálené 210 kilometrů. Mnozí, kteří byli příliš slabí na to, aby v krutém mrazu pokračovali v pochodu, byli cestou zastřeleni. Přibližně 255 tisíc židů, tedy méně než třetina těch, kteří žili v rozšířeném Maďarsku v březnu 1944, holokaust přežilo. V prosinci 1944, dříve než mohl Eichmann dokončit deportaci budapešťských židů a několik dní předtím, než maďarské hlavní město padlo do rukou Rudé armády, narychlo uprchl zpět do Německa. Brzy poté byl Eichmann zadržen Američany pod falešným jménem Otto Eckmann. Po útěku z amerického zajateckého tábora v lednu 1946 se několik měsíců skrýval na farmě a poté žil v britské okupační zóně pod vypůjčenou identitou Otto Henninger. Spolu s mnoha nacistickými zločinci získal v roce 1950 odpustkový dekret katolické církve, který mu umožnil tajně odplout z Itálie do Argentiny pod falešnou identitou Ricardo Clement. V té době se Argentina stala bezpečným útočištěm pro tisíce nacistických zločinců, kteří se do země dostali takzvanou krysí stezkou. Pod falešným jménem byl Eichmann zaměstnán v továrně Mercedes-Benz.
V roce 1952 se k němu připojila jeho žena a děti. Významná role Eichmanna jako jednoho z architektů konečného řešení evropských Židů začala vycházet najevo koncem 40. let. Již od raných 50. let se šířily fámy o tom, že se Eichmann nachází v Jižní Americe. Zpravodajské služby západního Německa a Spojených států to měly potvrzené velmi brzy, ale jen díky odhodlání a vytrvalosti několika osob, které se rozhodly odhalit pravou totožnost Ricarda Klementa, zahájili agenti izraelského Mosadu pátrání, které skončilo Eichmannovým dopadením 11. května 1960. Poté, co byl Eichmann zadržen poblíž svého domu v Garibaldiho ulici na předměstí Buenos Aires, ho únosci odvedli do úkrytu. Při výslechu Eichmann přiznal svou pravou totožnost a podepsal dokument, v němž vyjádřil souhlas s tím, že bude souzen v Izraeli. O 11 dní později tam byl tajně dopraven. Dva dny po jeho příletu, 23. května 1960, oznámil izraelský premiér, že byl Eichmann dopaden a že se nachází v Izraeli. Tato zpráva veřejnost v Izraeli i ve světě zaskočila a ohromila. Bezpečnostní opatření byla enormní, protože izraelská vláda se obávala toho, že by Eichmann mohl spáchat sebevraždu. Eichmannova cela měla rozměry 3x4 metry. V cele seděl nepřetržitě jeden dozorce a za dveřmi cely druhý, který svého kolegu sledoval kukátkem. Další strážný stál za dveřmi východu. V cele se svítilo ve dne v noci a dvakrát denně Eichmanna kontroloval policejní lékař. Proces, který vzbudil pozornost veřejnosti po celém světě, začal 11. dubna 1961 v Jeruzalémě. Do Izraele přijeli stovky novinářů ze všech koutů světa, aby o procesu informovali. Byl připraven seznam 108 svědků, kteří přežili, a také seznam znalců, historiků a dalších vědců. Bylo vybráno 1600 dokumentů, z nichž většina nesla Eichmannův podpis. Obvinění Eichmanna zahrnovalo 15 bodů obžaloby, včetně zločinů proti židovskému národu a zločinů proti lidskosti. Obhajoba nespochybňovala skutečnosti uvedené v obžalobě a místo toho se snažila bagatelizovat odpovědnost obviněného za zločiny nacistického režimu proti Židům. Eichmann nepopíral holokaust ani svou roli při jeho organizaci, ale tvrdil, že pouze plnil rozkazy vyplývající z totalitního Führerprinzip systému. Obhajoba obžalovaného vylíčila jako malé kolečko ve státním aparátu, které nemá vliv na plánování a fungování vražedné mašinérie. Soudci poukázali na odhodlání Adolfa Eichmanna pokračovat za každou cenu v deportacích maďarských Židů do Osvětimi, zejména ke konci roku 1944 na pokraji zhroucení Třetí říše, a to i v rozporu s názory jeho nadřízených. Během křížového výslechu se prokurátor Hausner snažil přimět Eichmanna, aby uznal svou osobní vinu, ale k žádnému takovému přiznání nedošlo. Eichmann připustil, že nemá Židy rád a považuje je za protivníky, ale prohlásil, že si nikdy nemyslel, že by jejich vyhlazení bylo oprávněné. Hausner předložil důkaz, že Eichmann v roce 1945 řekl: skočím do hrobu se smíchem, protože pocit, že mám na svědomí 5 milionů lidských bytostí, je pro mě zdrojem mimořádného uspokojení. Eichmann se k tomu vyjádřil, že měl na mysli nepřátele říše, jako byli Sověti. Při pozdějším výslechu před soudci však připustil, že měl na mysli Židy, a uvedl, že tato poznámka přesně odrážela jeho tehdejší názor. Proces skončil 15. prosince 1961 přečtením rozsudku, kterým byl Eichmann shledán vinným ve většině článků obžaloby a odsouzen k trestu smrti. Bylo mu 56 let, když byl ve věznici Ramla v noci ze 31. května na 1. června 1962 oběšen. V posledních chvílích svého života Eichmann vyjádřil svou neochvějnou lásku a loajalitu k Německu a Argentině. Po spopelnění jeho těla byl jeho popel rozptýlen v moři mimo izraelské teritoriální vody. Tento soudní proces revolučním způsobem změnil postavení a význam institutu Yad Vashem, světového centra paměti holokaustu.
Právě tento institut poskytl podklady pro badatelský tým, který soudní proces připravoval. Eichmannův proces prolomil neochotu mnoha Izraelců a Židů zabývat se holokaustem, a to díky silnému dojmu, který zanechali osobní výpovědi více než stovky svědků, kteří byli vyzváni, aby vyprávěli o svých zážitcích z té doby. Do zvuky procesu konečně přitáhli zájem a povědomí o přeživších holokaustu, kteří se před procesem zdráhali své osobní příběhy vyprávět kvůli neochotě a chybějící otevřenosti mnoha rodilých Izraelců. Pro Adolfa Eichmanna nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.